Jaký jste měla týden? Celkem to ušlo. Já od vás vůbec nic nechci, jenom ten pitomej posudek. Upřímně řečeno, nemyslím si, že vás dostatečně dobře znám. Podívejte, jestli existuje člověk, který neví, co je to cítit se provinile, tak je to můj otec. Lžeš mi jak dlouho? 2 měsíce? 6 měsíců? Rok? Jak dlouho mi lžeš?